Takové dusno, když se řekne dusno, dusna si teďka užíváme plnými hrstmi. Dusno je definováno jako stav, kdy je parciální tlak vodní páry minimálně 18,8 hektopaskalů. Parciální tlak to je dílčí tlak samostatné vodní páry. V tom ostatním vzduchu víme, že celkový tlak vzduchu je nějakých 1000 hektopaskalů a z toho, když je aspoň 18,8 hektopaskalů nebo více tlaku vodní páry, tak tomu říkáme dusno. Nezávisí to vůbec na teplotě, ale teplota to podporuje, protože když je vysoká teplota, tak se do vzduchu dostane také větší množství vodní páry. No a když vytváří takovýto vysoký tlak, nebo relativně vysoký tlak, no tak pro nás je to velmi nepříjemné. A toho dusna my si teď budeme užívat trochu více, protože nás čeká týden, kdy bude vysoká vlhkost vzduchu. Nejenom při zemi, ale i ve výšce. A to navodí tvorbu oblačnosti. Čili nás čeká docela oblačný týden a také bude asi bouřkovatý. Bude se prakticky denně se budou někde na našem území utvářet bouřky. Typické léto. Srážky budou nerovnoměrně rozmístěné, někde nemusí spadnout ani kapka, jinde zase může být pořádný slivák, tak jak je to typické pro tohleto roční období. Budou vysoké teploty, budou mezi 25 a 30 stupni Celsia, občas i přesáhnou 30, ale ta vysoká vlhkost, ta bude dělat právě to dusno. Takže nepříjemný, dusný a horký týden.